Ahoj, tady je Gravifoton a vítám vás u informačního videa ze světa Arku. Studio Wildcard vydalo nový Community Crunch, neboli komunitní chroupání číslo 231 a to je přímo nabité informacemi a já jsem si řekl, že vás o ně nemůžu ochutit a že si to zaslouží vypíchnout a jednotlivě projít. Pojďme na to. A jako úplně první máme tady informace o Ark Genesis Part 2, tedy druhé části Genesis, ke které je tento krásný plakát. A povšimněte si hlavně tohoto údaje. Ano, bylo již oznámeno, že posouvá se vydání tohoto možná posledního oficiálního DLC na březen 2021. Wildcard to zdůvodňuje tím, že v důsledku koronaviru museli začít pracovat vzdáleně a vývoj tohoto DLC byl tedy zpomalen, ale vzhledem k tomu, že už uvedení části 1 bylo vlastně opožděné, tak asi málo kdo z nás očekával, že by to bylo v původním plánu někdy na konci roku 2020. Takže pro mě to není žádné překvapení, ba dokonce budu velice překvapený, pokud tento termín bude opravdu dodržen. A kdybych se měl malinko zastavit tady u toho obrázku, tak vidíme tady nějakého tvora, který vypadá tady velmi inteligentně, dost možná se bude jednat o nějakého opravdu nejfinálnějšího bose, uvidíme, má částečně dračí rysy, řekl bych, něco málo společného možná jak s Rock Drakey, tak možná i s Managarmry, nevím. Vidíme tady nějaké prostředí, kde je spousta takových podivných rostlin, které jsou pouze tenké linie vlnící se, takže můžeme asi očekávat i nová prostředí, která tady budou k dispozici a samozřejmě v popředí je Helenka, která zrovna tady roní slzy a aniž tedy víme přesně proč. Kdybych to zvětšil ještě, no tak můžeme se kouknout na tu tvář ještě trošku více zblízka. Datum uvedení, které je tady březen 2021, má být pro všechny platformy najednou, tedy Epic, Steam, PS4, možná v té době už PS5, vlastně Xbox One, případně prostě následné konzole, které přijdou po těch dnešních aktuálních. Jinak slibují, že koncem tohoto roku začnou odhalovat některá nová stvoření, které v Ark Genesis Part 2 uvidíme, nové lokace, nové funkce, vlastnosti a řadu dalších věcí, novinek, které nás tedy v tomto placeném rozšíření budou čekat. Ti z vás, kteří máte konzole, ať už je to PlayStation nebo Xbox, tak konečně máte tady termín, kdy se dočkáte nového rozšíření, které je tedy zdarma, Crystal Isles, a bude to v posledním týdnu v srpnu v roku 2020, takže konečně i vy si budete moct zahrát. Zatím máme tu čest jenom my, kteří hrajeme na PC, ať už je to Steam nebo Epic verze. A hned v říjnu přijde Tender Loving Care Pass 3, neboli láskyplná péče, která se dotkne celkem dvou klasických zvířat. Bohužel jenom dvou, doufali jsme, že to bude víc. Která dostanou tedy nový model, nové animace, nový vzhled a také nové herní funkce. Vedle toho tam budou nějaké změny, které vylepší herní zážitek, lépe vybalancují hru a možná trošičku šáhnou i do jádra. Uvidíme, jak se to vyvrbí. Každopádně harmonogram je daný a můžeme teď začít dohadovat, jaká asi dvě zvířata by si to nejvíc zasloužila a budou tedy do TLC Path 3 zahrnuta.
Řady změn, které mají vylepšit život hráče a mají lépe vybalancovat hru, se ovšem dočkáme mnohem, mnohem dříve. A to hned ve čtvrtek 30. července, kdy bude uveřejněná prostě nová verze hry, která zahrne následující změny. Připravte se, je jich opravdu hodně. Pokusím se to říct rychle, ale srozumitelně. Tak nejprve jsou to změny, které se týkají zvířat. Bacillosaurus, ten bude mít trošku zvětšen dosah, do jaké hloubky se může dostat, zhruba o 30%, aniž by mu to ublížilo. Potom Bloodstalker. Tady se obávám, že tohle budou spíše negativní změny, pokud to správně interpretuji, když tak nechte mi komentář, pokud si myslíte, že je to jinak a porozuměl jsem tomu špatně, ale píše se tady, že bude mít vlastně snížený pronikání brněním. A vzhledem k tomu, že Bloodstalker žádné brnění nemá, žádné sedlo, tak si opravdu myslím, že je to ve směru na zvíře, na které útočí. To znamená, vlastně bude jakoby slabší a bude také méně věci, které mají durabilitu, opotřebovávat. Takže v důsledku prostě mně to přijde, že je to oslabení Bloodstalkera a to poměrně výrazné. Uvidíme, jestli se v tomto bodu náhodou tedy nepletu. Co se týče Karna, tak ten naopak bude mít o 30% zvýšený průnik brněním a to na útok levým tlačítkem. A krvácivý efekt ten bude na pravé tlačítko, a bude tedy na 10 sekund, nebo za 10 sekund sníží o 5% zdraví cíle. Nebude se to moc stekovat, ale bude to moc být vyresetováno. Potom tady máme Carbonemis, která bude mít o 10% větší odolnost proti tekvěžím. Dankleosteus, ten má docela dost těch vylepšení. A to jednak o 75% bude lehčí obsidián v jeho inventáři, o 50% kov, kámen, krystaly a černé perly a hlavně o 20% se mu zvýší rychlost plavání. Musíte uznat, že Dankleosteus je opravdu velký louda, tak tady to bude dost znát. Co se týče Leopleurodona, tedy toho dočasného tejmu, tak ten bude mít ten buffer, ten čas vlastně, kdy zvětšuje váš zisk při výběru loot crateů z 30 minut, tedy zvýšen na celkem 6 hodin. Potom Megachelon je druhé zvíře, které má trochu zhoršené parametry a to, že jeho odolnost na krunýři bude menší o 30% a také získá o 15% menší zisk zdraví za jednu úroveň, kterou do zdraví investujete. A bohužel totéž potká i Paraceraterium. Co se týče šlechtění nebo výchovy, tak ve většině případů dochází k tomu, že vybraná zvířata, která tady vidíte, tak budou mít vyšší rychlost dospívání, tedy dospějí dříve. A jak vidíte, Mosasaurus bude na úrovni Jutyrana, Bacillosaurus na úrovni Gachi, Tussoteutis na úrovni Jutyrana, Plesiosaurus na úrovni Gachi zase, Kompové budou na úrovni Vidry, Equus na úrovni Prokoptodona, Quetzal, ten to bude mít zhruba 5,5 dne, Fiomie bude na úrovni Ovis, tedy ovce, Ichthyosaurus na úrovni Rollreta, Dankleosteus na úrovni Mamuta, Gerboa na úrovni Vidry. A v jednom případě tedy dojde k prodloužení dospívání, a to v případě srsnatého nosorožce Rhinou, a to bude na úrovni Dedicura. A potom je tady teda celá řada úprav obecného charakteru. Tak v první řadě teď letci, létající zvířata, budou prioritizovat vyzdvižení přátelského zvířete před jezdcem. Také když naskočíte na letce, tak nebude okamžitě vzlétat, ale zůstane v
tak, jak byl, tak pokud byl na zemi, tak zůstane na zemi. Což musím říct, někdy možná ani tak velká výhoda nebude, ale uvidíme, třeba se tomu člověk přizpůsobí a přijde tomu na chuť. A potom velmi užitečná věc, mláďata po vylíhnutí, po narození, tak nebudou už automaticky nastavena na toulání, takže nebudete muset na to myslet a lézt do inventáře a dávat Disable Wandering. Výborně. Potom kryopod, který bude mít hráč v inventáři a bude spát tedy v tech posteli, tak se bude nabíjet. Tech helma bude fungovat jako plynová maska, bude chránit tedy před Poison Vivernem a Basiliskem. Změna, která asi nebude úplně jednoznačně pozitivně přijatá, je, že tech věže budou vyžadovat dvojnásobek vlastně paliva, což jsou element shards. Když jste útočník, tak je to pro vás výhoda, protože dřív vlastně můžete takovou věž vyčerpat. Pokud jste obránce, tak samozřejmě nevýhoda, protože dříve ta věž se odstaví. Uvidíme. Každopádně velmi pozitivní záležitost je tedy, že stack kovových ingotů a surového kovu se zvýší na 300. Výborně, opravdu tleskám. Prodlouží se také doba, po kterou Prime Meat a Prime Fish Meat vydrží se neskazit, a to na dvojnásobek, což budou zhruba tedy 4 minuty 40 sekund. Potom také se Lesser Antidote, tedy vlastně lék na některé nemoci, které způsobí kousnutí netopíra třeba, tak spoil time bude až 3 dny, takže výborně s tím vydržíte delší dobu. Nově plyňáci gazbagové nebudou odstrkávat zvířata, když přistanou. Také Helenka, HLNA a Čibíkové nebudou fungovat jako vypnutí protekce proti včelám. Takže můžete už veselé jít na včely, i když budete mít třeba HLNA. A potom jsou tady nějaké úpravy, které se týkají hlasitosti voice chatu, hlasového chatu, kde budete mít přepínače left shift, right shift, left alt, myslím. Potom tady máme na Xboxu a PS4 budou závody, které jsou v Genesis o 15 sekund prodlouženy, ten limit na ty závody, takže určitě to budete vítat. Budou do toho obchodu v Genesis přidány emotes, které si budete moct koupit za 50 000 hexagonů, a na Valgueru dojde k zvýšení limitu pro boj s bossem z 20 na 30 minut. A vedle toho je tam ještě jedna změna, která se bude primárně týkat PvP, kdy nově bude nastaven limit na použití bran na platform sedlech na 2. A nově se tedy objeví tato možnost v rámci INI ke konfiguraci, tedy pokud máte neoficiální servery, tak to budete moct nastavit jinak. A aby toho nebylo málo, tak oficiální rejty budou navýšeny. Ano, rychlost sběru a těžby, rychlost ochočování a zisk zkušenosti bude nově dvojnásobek, který se stane standardním jednonásobkem. Proč to zdůrazňuji? Je to proto, že pokud máte svoje vlastní servery, pokud máte svoje nastavení single playeru, tak pokud budete chtít zachovat současnou rychlost pro všechny tyhle ty hodnoty, tak vlastně svoje upravené hodnoty budete muset ponížit na polovinu. A jak budou nastaveny tedy oficiální servery? Ty standardní budou mít jednakrát, tedy v podstatě dvojnásobek původní. Malé kmeny budou mít 2,5násobek a Apocalypse Servers, já myslím, že tady možná je chyba, myslím, že se to jmenovalo Apocalypse,
že to bylo trošku upravené, tak ty budou mít trojnásobek. Takže to, co jste si dnes mohli užívat díky Evolution Events, tak vlastně bude nový standard. A tím jsem dnešní balík informací a novinek ze světa Arku vyčerpal. Já doufám, alespoň některé ty informace vás potěšily a navnadily, že třeba jak podobně jako já se těšíte na TLC Path 3, že jste zvědaví, jaká zvířata a jaké novinky nás budou čekat v Ark Genesis Part 2. A taky jste zvědaví a těšíte se na některé ty úpravy, které nás čekají už teď ve čtvrtek a které by mohly alespoň částečně v některých ohledech hru zpříjemnit a zjednodušit. Pokud ano, dejte mi to vědět. Napište do diskuze, dejte mi like, přihlašte se k odběru tohoto kanálu, popřípadě staňte se členy. A já se budu těšit velice brzy. Na viděnou.